Mám to říct jako víc slang, že? Jo, jo. Tak jo. Je tam jakoby docela dost jako široký spektrum toho, na co se člověk vlastně může i zaměřit, co člověk jakoby získá od opravdu toho hardwareu, kdy si člověk vyzkouší jako tu nízkou úroveň toho, jak to celý komunikuje mezi sebou přes nějaký počítačový sítě, správu databází, samotný to programování, algoritmizaci, až po nějaký to řízení toho vývoje toho softwaru, to znamená nějaký ten softwarový management. Takže opravdu jako ta škála je tam poměrně široká, člověk si v tom vždycky najde něco, co ho zajímá. A může si vlastně to, co chce studovat, dost jako přizpůsobit díky tomu, že si zapisuje předměty, které ho víc zajímají. Třeba osobně jsem si zapisoval právě předměty na programování navíc, které nebyly úplně jako povinný, nebyly v tom základu, ale myslím si, že mi to třeba hodně dalo, takže jako, když si člověk chce zapsat něco navíc, tak to není problém. Já osobně, když jsem nastupoval, tak jsem nastupoval systémem, že jsem poslal vysvědčení a prakticky žádný přijímačky jsem nedělal, protože vlastně na katedře informatiky ty přijímačky vůbec nejsou. Tam to jenom funguje tak, že člověk pošle jakoby poslední tři vysvědčení, tři pololetí a pokud má průměr do 2,50, tak ho vlastně přijmou. Takže jako na tu fakultu, na tu katedru se není problém úplně dostat. Ale i když se tohle člověku úplně nepodaří, tak má možnost dělat ty národní srovnávací zkoušky, to jsou ty SCIO testy. S tím, že když je splní aspoň na 50%, tak je taky přijatý, takže i když nemá ten průměr, může jít touhle cestou. A ještě je třetí možnost, když je člověk hodně aktivní, což ta fakulta většinou docela jako preferuje a má nějaký jako účasti, úspěšný účasti na soutěžích, třeba jako je matika, fyzika, informatika, že se mu tam prostě daří, tak vlastně spadá rovnou do toho kritéria A tím, že je přijatý a zároveň má ještě nějaký prospěchový stipendium, což je i pro lidi, co mají dobrý průměr, na nějakých, tuším, 1,60. A u těch SCIO testů navíc jak 75%. No, náročnost toho studia. Jak se to vezme? Ono je to hodně, hodně podle toho, jak ten člověk se o to zajímá, jak ho to baví. Třeba zase, když to vezmu z mýho pohledu, tak já hodně jako to programování mám rád, dělám to i ve volném čase, aktuálně, že třeba i v práci. Takže mně to třeba přišlo jako, že to bylo celkem v pohodě. Pominuli teda nějaký matematiky, se kterými člověk prostě trochu zaválčí, ale jinak obecně to studium mi nepřijde až tak extrémně náročný. Prostě když se tomu člověk věnuje, chodí na ty přednášky, jak se říká, nekašle na tu školu, tak se to podle mě dá udělat. Minimálně ty učitelé prostě vyjdou vstříc, fakt jako pomáhají. Tam jako není tolik studentů na to, aby se ten člověk v tom ztratil. Takže ta náročnost toho studia vlastně z hlediska toho, že by ten člověk něco nerozuměl nebo tak, tak tam jako vždycky je možnost si něco jako dát navíc nějakou konzultaci nebo něco. Takže jako podle mě to není zas tak náročný. Ale zase na druhou stranu z té favky nevyleze každý s tím bakalářem. Takže jako jo, jsou tam nějaké podmínky, které prostě člověk musí splnit, ale nepřijde mi to tak extrémní. A ono, jako to programování fakt je pro mě jako docela zábava, baví mě to, zajímám se o to. A hlavně jsem si chtěl jakoby rozšířit ty obzory, zjistit, jak to dělat pořádně, opravdu, aby jako když byl někde ve firmě, tak jsem jakoby pro ně byl užitečný, abych prostě nedělal takový jako věci, co dělá student, jako že to udělá špatně a pak to opravuje, ale spíš, abych rovnou věděl, co mám dělat, což ta fakulta umí naučit. Ta informatika je na tom podle mě dost dobře. A hlavně proto, že samozřejmě jsem chtěl najít dobrou práci, což se mi vlastně povedlo díky tomu. To dost záleží právě na tom, na co se člověk asi nejvíc zaměří. Přímo ten bakalářský studijní program má to obrovský spektrum těch jakoby informací, které člověku dá v té informatice, jak už jsem říkal, od toho hardwareu až po to řízení projektů. Takže teoreticky to minimum tam bude z každého toho, ale pokud si člověk vezme věci navíc na programování, tak může jít dělat nějakého programátora, systémového inženýra. Pokud si víc vezme hardware, může jít dělat nějakého testera, zařízení, což je taky docela dobře placená práce. Nebo když ho víc zajímají databáze, tak třeba databázovýho administrátora. Je tam toho opravdu hodně. No, nejsilnější vzpomínka. Asi státnice. Když prostě člověk jako už má za sebou všechny ty 3 roky, říká si, že už to vlastně skoro za ním. A pak prostě přijde ta poslední zkouška, že jo, na té vysoké škole, tak se člověk jenom děsí, co dostane za otázku. A já jsem právě se samozřejmě jako každý, že ho hodně šrotil na ty státnice, abych to neskazil. Přece jenom fakt poslední zkouška, která člověka dělí od toho to dokončit. A když jsem dostával otázku, kterou mi přiřadila komise, tak jsem dostal otázku kódování, což bylo vlastně, jako já jsem o tom moc osobně neuměl, než jsem nastoupil na tu fakultu, tak jsem o tom osobně moc neuvěděl, ale tam je předmět, který to vyloženě učí, takže já jsem prostě popsal asi 4 papíry.
A vyloženě, když jsem vlastně tu státnicovou otázku komise jakoby na ní odpovídal, tak bylo vidět, že po mně asi už ani nic víc nechtěje. Odcházel jsem s jedničkou, takže já jsem byl fakt nadšený a byl jsem rád, že to studium dopadlo výborně a zakončil jsem to takhle hezky. Takže asi tohle je moje nejsilnější vzpomínka z toho studia.